šampanská je nejvíc, nejvíc bodů, jako je to bodů. Děkuji mnohokrát za přesnění a já bych ti poprosila Borise Karavasileva, aby se připravil. Jenom bych chtěla říct, že letošní ročník jako zástupitel ministerstva školství a kultury, mládeže a kultury, že se vede to bez té kultury. Já jsem si chtěla udělat legraci, ale ne, to za mě neklapo. Děkuju, takže nenecháme kolona. Tak vy máte výhodu toho druhého, že technika už je zmáknutá. Tak je to vaše vlastně. Tak dobrý den, já bych začal tím, že tady mám pro vás něco, co je pro tuhle prezentaci absolutně k ničemu. Takže já se jmenuji Boris Karásil, přišel jsem k vám z Brna, ze střední průmyslové školy v Prokyňově. Ve svém volném čase se aktuálně převážně věnuji programování, robotice a také okrajově elektrotechnice. No, ale vezměme si to pěkně po pořadě. Narodil jsem se 20. dubna roku 1998 v Boskovicích. Když jsem byl ještě takový malý prcek, tak jsem byl velice flegmatický, zpomalený a tak. Po nástupu do první třídy a do školy všeobecně mě vnější faktory více mě probudily, a to do opačného extrému, takže jsem se stal hyperaktivním a takovým velice akčním člověkem. Tak, postupně jak jsem začal vyrůstat, tak mi bylo doma i ve škole vštěpováno, jakou cestou se prostě vydat, co zkusit omezit a co mi bude v životě přínosné. Tak, a když jsem se dostal do nějakého toho pubertálního věku, řekněme 8. 9. třída, tak už nebylo zapotřebí používat těch vnějších prostředků, takového to popálení z té strany rodiny. A začal jsem si trošku uvědomovat, proč to rodině prostě od malička tak jako hustý, jo? Proč bych to měl taky dělat? Jako učit se trošku, věnovat se něčemu, než jenom hloupostem, hry mají svůj význam, dokážu skvěle odreagovat, ale jako ve velice zdravé množství. Také jsem si začal všímat postojů mých spolužáků ke škole, nebo všeobecně ke všemu, co musí dělat, nebo kdo jim někdo přikáže, že mají něco učinit. Jejich postoj byl naprosto hrozný. Z mého pohledu já jsem začal si uvědomovat, že prostě s takovou se daleko nedostanu. Když všechno, co máte dělat, prostě odfláknete tak, že minimum, a vy dožijete absolutní minimum energie pro to, abyste prostě byl uspokojený toho, kdo vás to nutí, a neskusíte se třeba zamyslet nad tím, proč to teda chce, jako si to pro vás nebude třeba něco dobrýho. Také jsem v té době začal opět s malou dopomocí tady z rodiny se věnovat angličtině ve veškerém svém volném čase, aspoň hodinu denně povinně, a také už z mé vlastní iniciativy jsem se začal o programování zajímat a také o třeba základy elektrotechniky. Potom jsem teda přišel na tu střední průmyslovou školu Prokyňovu a tam už jsem začal tedy pravidelněji se věnovat tomu programování a také jsem byl představen se soutěží SOČ, nebo i středoškolskou odbornou činností. Poté mi řekl pan učitel a jako zaujalo mě to, tak jsem řekl, že si to tedy zkusím a že by to mohlo být zajímavé. Mým prvním projektem byla tady ta laserová řezačka vyrobená z recyklovaných materiálů, zní to ale naprosto hrozně. Je to prostě takový, nakonec z toho vznikl takový plotr, což vlastně připojíte k počítači, navrhnete si nějaký obrázek a ono vám to namaluje na papír. Místo laserové řezačky to dopadlo opravdu jako takový malý kreslíř, protože z důvodu technických obtíží. Dále jsem o letních prázdninách asi ve druhém roce mezi druhým a třetím ročníkem začal působit ve firmě Aledus jako stážista a začal jsem si vyzkoušet. Prostě jsem si vyzkoušel různé posty v této firmě, jako programátor, navrhával jsem různé 3D modely a prostě mě zajímalo úplně všechno, takže jsem to chtěl prostě vyzkoušet. A tam mi na to k tomu dali prostě prostor, to bylo úžasné. Postupně jsem se jaksi usídlil na tom programování a začal jsem dostal tý malý peněžní obnos. Tak, potom nastal vlastně tento školní rok. Tam začal být velký problém s nedostatkem času a že nevím, jak se to tak jako samo přihodilo, že jsem si nabral strašně moc věcí, než jsem jaksi dokázal klidu stíhat. To šlo muselo samozřejmě jít na úkor něčeho. Máte prostě přes jenom ten čas omezený, máte 24 hodin denně.
Takže jsem začal mít celkem těžký spánkový deficit a měl jsem občas takové obtíže, že jsem nebyl vždy naprosto perfektně připravený, protože jsem toho měl hodně. To se například projevilo zde. Tady vidíte mého robota, který je naprosto ovalený izolepou, což jelikož jsem přijel na soutěž do Brna a zjistil jsem, že můj robot nesplňuje snad ani jediné pravidlo, prostě to bylo všechno špatně. Tak jsem šel za Slovákama a ty mi půjčil izolepu, ti mi půjčili nějaké kostičky z Lega a vlastně jsem to dal dokopy a nějakým způsobem se to vyhrál. Nevím, jak se to stalo. Pak jsem dělal moji letošní sečku, což je Jarvis, virtuální hlasový asistent. Tohle je vlastně část Jarvis, ten USB modul, který se připojí k počítači a vlastně je to hlasový asistent. Takže vy s ním mluvíte, on vám dokáže v počítači spustit programy, webové stránky a díky té krabičce i trošku jít mezi nás do toho reálného světa, takže vám třeba zapne lampičku nebo pohne s takovou robotickou paží. Jak jsem říkal o robotické paži, to byl můj další projekt, ten jsem měl na začátku tohohle kalendářního roku a s tím jsem šel do soutěže mikrokontrolery letí na Fakultě elektrotechniky na VUT v Brně a tam v tom překvapení byly spojeny kategorie středoškoláku, vysokoškoláku a tam jsem se tedy umístil druhý. Tak, tady mezi tím byly nějaké takové doplňující aktivity, jako tady s paní učitelkou jsme chodili na různé soutěže s robotama a tady bylo to strašně fajn takový, když člověk dá si ty všechny nadšené lidi v té místnosti a je to úplně super, že si každý může ten něčem popovídat. To je úplně, až třeba když občas se umístí, to je taky úplně. Tak, a nedávno jsem taky nějakým způsobem složil závěrečné zkoušky v autoškole, což bylo zábavná záležitost. Ukončil bych to asi tím, že už i dnes nemám moc času a chtěl bych vám poděkovat za pozornost a všem, co stáli při mě a podporovali mě i ze strany školy a rodiny. Děkujeme. Tak já poprosím asi paní učitelku. Takže dobrý den, já bych řekla jenom něco málo úvodem. My jsme doma ze školy, která vznikla před 4 lety sloučením 2 velkých škol. Mnozí možná na pamatujete průmyslovou školu na Kounicové s velkou 90-letou tradicí, kterou sloučili s průmyslovkou informačních technologií na Putiněvé. Momentálně tedy jsme jeden velký celek na té škole, průmyslová škola, teď se to jmenuje Střední průmyslová škola Brno, Purkyňova, učí se tam řada oborů. To je jenom úvodem. Absolventů tady obou těch škol je celá řada na významných místech. Jeden z těch absolventů právě je taky nositel té české hlavičky a je šéfem ve firmě Elebus, do které chodí naši studenti. A kteří si pochválí to, co on pro mě dělá, protože sám si prošel tím nelehkým obdobím, kdy tedy něco postupně vynalézal, dával dohromady a podobně, až se dostal na to místo, kde teď je a každou chvíli do naší školy se vrací a studenty různě podporuje a dává jim příležitosti jako dělat různé maturitní i další práce ve své firmě. Takže tohle úvodem. Další taková zajímavost je ta, že já jsem Boris se nikdy neučil. Já učím už tedy dosti dlouho na původně té škole na Kounicové a nyní tady na té Purkyňové převážně automatizaci a tady tyto předměty. Setkala jsem se s mnoha žáky, kteří se účastnili tady s takovými výrobky, ale byli to vždycky studenti těch elektrů. To Boris je pro mě takový překvapení, který začal studovat informační technologie, ale není to ten zarytý ajťák sedící jenom u toho počítače, jenom programující. Asi tak před rokem přišel právě do toho kroužku robotiky, kde ho dotáhli žáci, které jsem tady učila, a on byl ochotný a nadšený brát se v podstatě do všeho, nakonec to z toho i vidíte. Ale to, co mě na něm nejvíce vidělo, je jeho větší optimismus, takže stačí ho potkat na kotilce, tak to rozváří. Stačí natáhnout do ruku a hned tu pomocnou podá, takže pomáhá kdekomu ve všemožných projektech, jak co se týče programování, tak i tady těch robotických
ramen a podobně i těch robotů sestavených z Lega a nebo z mikroprocesorů z různých stavebnic a účastní se s námi těch soutěží a opravdu je to takový dobrý element tady tohoto kroužku robotického, který na té škole tady funguje a doufám, že tady i tady získá jakési ocenění, myslím, že si to plně zaslouží a že opravdu takový, jaký je, že na to má velkou zásluhu rodina, jsem ráda, jsem konečně i rodiče dneska poznala a je vidět, že je tady veden správně i z té rodiny a že má dobrý postoj k životu a že se mu určitě bude dařit. No, děkujeme, moc krásná slova, děkujeme. Tak, nějaký dotaz na Borise? Já mám. Tak mi říkaj nějaký odbornější. Já mám taky neodborný. Máte neodborný? Máte doma asi hodně veselo, že? Jinak nakládat minimum energie, to je maskou pokrku. Takže já bych si dovolil trošičku oponovat, ale musím vždycky tady v pokrku, protože kdybychom nebyli v lídy něco dělat, tak bychom ještě byli extrémně. V podstatě, když tady si s tím hrajete, tak děláte robotika je o tom, aby se ulehčilo lidem, že to je takové ty lenosti. Takže já jsem zastáncem toho názoru, že samozřejmě u nás musíme být všichni plní, ale lenost vede po trochu. To ty lidi to děláme, nebo ty většinou mají ty nejlepší nápady, jak vyložit toho minima energie, protože tomu skvěle rozumí, bych teď doplnil. Třeba vidíte tady takový domopodomácký urobený plamenomet, je prázdněno, ta bombička je prostě prázdná. A mezi těma ostatníma věcma si občas vyrobím nějakou blbůstku, která mi zrovna napadne, protože prostě rád vyrábím šílené věci. No a na autoškola, to je opravit, že jo? A vy jste jako rozjížděl jste se třeba sem zatažit na ručním brzdou, ne? Jo. Jo, ty jsem souval. Počkejte, když se rozjíždíte dopředu, nemůžete souvat. No právě. To dělají holčičky. Tak jo, tak dámy a pánové, ještě nějaký dotaz na Borise? Já bych se možná ještě zeptala v tom momentu, že jsem slyšela, že praktikují zajímavé sporty. Jo, to ještě pořád platí. Jo, to já vždycky, jako, bohužel, že to opravdu čím dál není času, ale když třeba minus pár někdy o půlnoci, tak prostě si sednu na to BMX nebo tohle, nebo i o víkendu třeba občas se domluvím s kamarádama, jedem na skateboard a takhle, jako nejsem nějaký profesionál, mě to strašně baví prostě, i v tom se jakoby učit trošku s tím tělem pracovat, nejenom s tou myslí, aby nejenom potom opravdu ten typický jak těl. No, Boris, a toho se drž, to by byla škoda. Tak já moc děkuju.